Před začátkem tohoto videa vás chci poprosit, abyste klikli na tlačítko odběru. Moc mi tím pomůžete. Díky. Nejdřív si to ujasníme. Tohle se mi opravdu stalo. Tohle je stoprocentně pravdivý příběh. Stejně jako u většiny skutečných příběhů, nečekejte nějaký skvělý šokující konec. Mohu vám pouze vyprávět to, co opravdu znám. Je to pro mě všechno záhada a nejspíš to tak zůstane až do konce mého života. Píšu to jen proto, že mám pocit, že to podtrhuje koncept, o kterém chci diskutovat. Pokud jste ochotní tuto skutečnost přijmout, pak vám povím, co se mi stalo jedné noci, když jsem byl sám doma. Bylo to ještě v době, kdy jsem bydlel ve státě Michigan. V Michiganu už nebydlím, takže nemám žádné výčitky svědomí s uvedením této skutečnosti. Tehdy jsem byl teenager. Moje sestra byla na vysoké a rodiče brali mého bratra na prohlídku vysokých škol. Chci říct, že mi tehdy bylo 14 nebo 15 let. Bylo léto a já byl na fotbalovém táboře. Řekl jsem rodičům, že tam budu týden, než plánovaných 5 dní, abych mohl být pár dní sám doma. Když se na to zpět ohlížím, uvědomuji si, že kdybych jim řekl pravdu, asi by mě to po zbytek života tolik netrápilo. Ale asi jsem chtěl jenom zažít to vzrušení, že je dokážu přelstit. Podařilo se mi z toho vytěžit nějaké vzrušení, ale ne takové, v jaké jsem doufal. Přišel jsem domů a začal dělat to, co teenageři obvykle dělají. Pouštěl jsem si heavy metal, vylezl jsem oknem na střechu, abych si zapálil cigaretu a další věci, které jsem nesměl, o kterých je lepší nemluvit. Užíval jsem si svobody a využil jsem příležitosti. Podíval jsem se tedy na pár hororů. Nebyly až tak děsivé, ale myslím, že navodili určitou atmosféru. Dokonce jsem si k tomu objednal pizzu. Při placení pizzy jsem asi zapomněl zavřít dveře, protože když jsem se chystal do postele, zjistil jsem, že vstupní dveře do domu jsou úplně do kořán. Nemyslím otevřené jenom trošku, ale úplně otevřené, aby mohl kdokoliv bez pozvání vejít dovnitř. V hlavě jsem měl představu šíleného vraha, který se schovává ve skříni s motorovou pilou a čeká, až usnu. Rozhodl jsem se ozbrojit tím, co jsem měl po ruce, s duchovkou, kterou jsme používali na plašení veverek a mívalů. Ano, žili jsme na venkově. Byla vyrobená tak, že vypadala jako pistole a byla tak realistická, že by vás nejspíš zastřelili, kdybyste s ní začali mávat na veřejnosti. Vzduchovka se dokonce nabíjela natažením závěru, což jí dodávalo velmi podobný vzhled skutečné pistoli. Začal jsem prohledávat dům. Hledal jsem v každé skříni a pod každou postelí. Dokonce jsem zkontroloval i půdu. Rostlo ve mně napětí, které se mi v hrudi stahovalo víc a víc. Jako bych měl otevřít dveře a spatřit muže s úsměvem na tváři a řeznickým nožem. Měl jsem extrémně děsivou představu, že se pomalu plíží za mnou a skrývá se v místech, která už jsem prohledal. Vyčkává a v očekávání si brousí rukavice s nožem ve stylu Freddyho Krugera. Dům jsem prohledal jednou, dvakrát, třikrát, ale povetřel si ani stopy. Odložil jsem vzduchovku a šel si lehnout. Svlékl jsem se do boxerek a skočil do postele. Nepamatuju si, v kolik hodin jsem přesně usnul, ale pamatuju si, v kolik hodin jsem se vzbudil. Bylo 2:30 ráno, protože si vzpomínám, že jsem si říkal, kdo sakra dělá hluk takhle pozdě v noci? Mému rozespalému mozku trvalo pár vteřin, než zaregistroval, že jsem doma sám. A dalších pár vteřin, než jsem ten zvuk rozpoznal. Znělo to, jako by mi něco klepalo na okno. Byl jsem otočený směrem od okna a napadlo mě, že pokud to budu ignorovat, tak to prostě zmizí. Právě myšlenka, že zvuk možná nepřichází zvenčí mého pokoje, ale zevnitř, mě přiměla převalit se a rozhlednout se po pokoji.
V mém pokoji nebyl žádný nedávno uprchlý trestanec, který by se díval na mou spící postavu s nějakou vražednou erekcí. Určitě to vycházelo z blízkosti okna mé ložnice. Jen tak pro zajímavost, poklepejte na blízké okno nebo skleněnou plochu. Představte si, že byste tento zvuk slyšeli pozdě v noci z okna své ložnice, že bydlíte ve druhém patře a nejbližší strom je 15 metrů daleko. Moje mysl malovala obrazy mužů v hokejových maskách, kteří seděli na mé střeše a ťukali mačetami na mé okno. Spal jsem se zataženými žaluziemi, aby mě slunce nezbudilo příliš brzy, takže jsem se nemohl jen tak jednoduše podívat z okna. Musel bych vstát z postele a žaluzie roztáhnout. Opravdu jsem se bál, že je někdo za oknem. Vstal jsem z postele tak tiše, jak jen to šlo. Myslel jsem, že jakýkoliv zvuk by mohl vyvolat mou brutální smrt. Plížil jsem se ke skříni a otevřel dveře. Byl jsem si jistý, že je to za oknem. Metr ode mě je jasné a přítomné nebezpečí. Hledal jsem ve skříni něco, čím bych se mohl bránit. Jediné, co jsem našel, byla baseballová palka. Plížil jsem se k oknu s pálkou v pěsti. Z okna se stále ozývalo ťukání. Opatrně jsem zvedl ruku ke stahovací šňůře. Celou minutu jsem v ochromujícím strachu váhal. Usoudil jsem, že bych mohl zkusit vykouknout ven na to, co stále vydává ten zvuk. Stál jsem před oknem už celých 10 minut. Podařilo se mi napumpovat se natolik, že jsem popadl tahací šňůru. Poslouchal jsem nesouvislý a nepřetržitý hluk, který se ozýval několik centimetrů ode mě. Avšak zvuk ustal. Nedostatek hluku byl mnohem horší než neustálé ťukání. Zdálo se, že to ticho v sobě má nějaký zlý úmysl. Držel jsem pálku tak pevně, až mi vylezly žíly. Rozhodl jsem se, že teď nebo nikdy. Popadl jsem šňůru a zatáhl. Nic. Venku nic nebylo. Utekli snad? Unavili je tyhle hrátky a přesunuli se k někomu jinému? Náhlá myšlenka, že se stoupili na trávník a vcházejí do domu, mě přiměla jít ke dveřím a zamknout je. Ten zvuk se vrátil. Otočil jsem se a srdce mi bušilo v hrudi. Venku znova nic nebylo. Vzpomněl jsem si, že takhle nějak musí vypadat šílenství. Přistoupil jsem blíž k oknu a zaposlouchal se do zvuku. V hlavě se mi honily myšlenky a snažil jsem se ten zvuk něčemu přiřadit. Nedokázal jsem si to vysvětlit. Neexistovalo absolutně žádné rozumné vysvětlení. Ale ťukání pokračovalo. Musel jsem prozkoumat každý centimetr okna, abych objevil zdroj zvuku, ale neměl jsem štěstí. Po několika minutách zvuky ustaly a já se rozhodl, že jsem příliš unavený na to, abych se snažil dát si všechno dohromady. Lehl jsem si zpátky do postele. Zavřel jsem oči a snažil jsem se usnout. Ale právě když jsem usínal, po zbytek noci jsem vůbec nespal. Napůl jsem čekal, že se zvuk příští noc vrátí. Ale nic se nedělo. Nevím, co by bylo horší, jestli kdyby se ten zvuk vrátil, nebo kdyby bez vysvětlení zmizel. Kdyby se ozval, mohl bych si to vysvětlit tak, že je náš dům starý, nebo že se dřevo v chladném vzduchu letní noci posouvá a rozpíná. Ale nevrátil se. A moje mysl stále nebyla schopná domyslet, co ten zvuk způsobilo. Den poté se rodiče vrátili domů. Já v tom domě žil několik dalších let, než jsem odešel na vysokou školu. A rodiče se přestěhovali do jiného státu. Za tu dobu jsem to ťukání už nikdy neslyšel. Je až zvláštní, jak jasně si to všechno pamatuju. Asi je to tím, že ta událost na mě měla hluboký dopad.
Pomohla mi uvědomit si, že někdy ta nejděsivější věc v životě není tělesná věc. Nejděsivější věc je záhada, nevysvětlitelná událost. I když je to něco tak banálního, jako je zvuk klepání na okno pozdě v noci.